srpnu 1951 zemřel ve věznici na Mírově za podivných okolností nejzáhadnější vězeň 50. let. Vzdělanec, ale také černý mák a satanista, spolupracovník gestapa i vznikající státní bezpečnosti, Jiří Arvéd Smíchovský. Oficiální příčinou smrti byla pokročilá tuberkulóza. Mezi spoluvězni se však z bázní šeptalo o zčernalém obličeji zemřelého čaroděje. Už v době nacistické okupace prošly Mírovem tisíce vězňů. V 50. letech tam byli internováni především vězni političtí, důstojníci, kněží, soukromí zemědělci. Do povědomí veřejnosti Mírov vstoupil právě v těchto letech. Co se tehdy na Mírově opravdu stalo? Kým skutečně Smíchovský byl, čemu ji nacisté potřebovali. A musel zemřít proto, že věděl příliš mnoho. Nahlédněme spolu do temných osudů českého mága ve službách Třetí říše. 15. březen 1939. Nacistické Německo obsazuje vnitrozemí Čech a Moravy. Světový tisk této události věnuje jen okrajovou pozornost a vidí v ní přirozený důsledek dohod uzavřených v Mnichově. Obětováním Československa však nebyl vykoupen evropský mír, jak předpokládala britská a francouzská diplomacie. Naopak, vývoj událostí nezadržitelně směřoval ke druhé světové válce. Pro český národ nastala léta okupace a zkoušek lidských charakterů. Jiří Arvéd Smíchovský byl mužem mimořádného intelektu, extravagantních zájmů a nesmiřitelných protikladů. Ovlivnil osudy mnoha lidí a možná v jistém smyslu i vývoj moderních českých dějin. Cestu k tomu otevřela druhá světová válka a léta nacistické okupace. Mnohé bylo u Smíchovského patrně předurčeno původem. Narodil se 1. května 1898 v Praze do patricijské rodiny. Otec Rudolf, majitel továrny na výrobu tiskařských strojů, byl čestným občanem italského města Trévy, měl vazby na vatikánskou diplomacii a patřil k členům prestižního rytířského řádu Božího hrobu. Manželé smíchovští byli přijati i papežem Levem XIII., se kterým prý pětiletý Jiří promluvil několik italských vět. Také za první republiky patřila rodina k elitě. Rodinnými přáteli byli malíř Max Švabinský či strahovský opat Zavoral. Mladý Jiří Arvéd se po maturitě pustil do studia práv na pražské německé univerzitě. Tam se již projevil jeho fenomenální jazykový talent. Uměl starořecky, latinsky, hebrejsky, italsky, francouzsky, dokonale německy a pasivně prý vládl ještě několika dalšími jazyky. I to ovlivnilo jeho osud. Za první světové války byl mobilizován do rakousko-uherské armády a zařazen jako zpravodajský důstojník na italské frontě. Dezertoval však, byl zajat Italy a vstoupil do československých legií. Současně s tím se ovšem stal agentem italské tajné služby a podle některých autorů také svobodným zednářem. Obojí využili o 20 let později nacisté k nátlaku na něj, když jej chtěli získat pro spolupráci. Arvéd Smíchovský pocházel ze starobylé německé rodiny, která v Praze žila přes 200 let a která původně žila v Jilské ulici.
Jo, otec byl německého původu, matka byla Češka. On sám byl pokřtěn v kostele svatého Jilí a později, když rodina zbohatla, tak se odstěhovali do domu Zlaté lodi a zde následně žil. Po návratu z války Smíchovský v Praze dostudoval a získal doktorát práv. Brzy se však vydal za dalším vzděláním. Nejprve do Říma, kde se pustil do studia teologie na německé koleji Collegium Germanicum. Knězem se v Římě ovšem nestal. Za to dosáhl dalšího doktorátu a pronikl do jezuitské mystiky. Později odcestoval do Francie, kde získal na univerzitě v Toulouse doktorát z filozofie. Do Prahy se vrátil roku 1929 a otevřel si advokátní praxi. Zaměstnání se však věnoval spíše povrchně. Většinu jeho energie tehdy pohltil bouřlivý bohémský život plný pitek a flámů. Tomu způsobilo značné zadlužení, jež musela řešit jeho rodina. Současně tehdy Smíchovský rozvíjel své osobité záliby, zejména téměř fetišistické shromažďování vzácných knih a také studium všeho tajemného. Pronikal do nauky židovské kabaly, zabýval se dějinami náboženských sekt a záhy se věnoval také teoretickému i praktickému okultismu. V Praze tehdy našel pro tyto své zájmy pozoruhodné zázemí, neboť zde počátkem 30. let vznikalo jedno z významných center hermetických věd a magie. Jiří Arvéd Smíchovský se věnoval hermetismu. Hermetismus známe spíše v našich zemích pod pojmem ezoterika nebo okultismus. Všechny tři pojmy jsou prakticky synonyma, jejichž obsahem je touha vidět věci takzvaně zevnitř. Neboli dostat se tam, kam obyčejný smrtelník proniknout nemůže. Mezi Smíchovského okultními zálibami se stále více projevovala fascinace černou magií. Uskutečnil prý několik evokací, čili vyvolání zlých duchů. Jeden z takových praktických pokusů, který se uskutečnil ve sklepě malostranského sídla rodiny Smíchovských v historickém domě u Zlaté lodi, skončil vyděšeným útěkem všech účastníků ze sklepení. Poválečným otazníkem ohledně Arvéda Smíchovského byla především jeho knihovna. Tu budovali za prvé republiky, když byl tedy studentem, kdy si nechal vozit knihy z celého světa, především z Evropy, kterou sám jako student projížděl, kde studoval, která obsahovala kromě právních, hermetických a náboženských textů i evokační texty, protože on sám byl členem několika hermetických uskupení. Tuto knihovnu budoval později jako příruční knihovnu pro Sicherheitsdienst v jedné z Pečkových vil v Dejvicích. Tato knihovna se na konci války údajně ztratila, ale část knih byla objevena v roce 1950, kdy bylo celkem 4050 svazků této knihovny přípisem Ministerstva školství věnováno univerzitní knihovně v Praze, kde by se v současné době ještě mohly zbytky nacházet. Podařilo se identifikovat 22 historických tisků, které byly v jeho držení podle jeho ex libris, které jsou v současné době digitalizovány a zpřístupněny v projektu Národní knihovny Manuscriptorium. Hermetismus má svoji praxi, kterou už známe lépe pod pojmem magie. Magie se rozlišuje zhruba na černou a bílou magii. Černá magie je pokusem, jak ovlivnit osud svůj i druhých pomocí spojení se silou zla. Ten, kdo černou magii provozuje, musí obvykle projít zasvěcením a stává se závislým na jiném mágovi, ale postupně i na provádění obřadů samém a pochopitelně uvádí do závislosti další lidi. Za pochybnou nadpřirozenou moc platí černý mák vysokou cenu vlastní svobody. Smíchovského cesta do světa magie a okultismu nebyla přímo čara. On se narodil do katolické rodiny, byl pokřtěn, katolicky vychován. Sám pak už jako dospělý během pobytu v Římě katolickou teologii i studoval. Nicméně velmi pravděpodobně nikdy opravdovým křesťanem nebyl, protože
On nepřijal tu základní zásadu, že to boží zjevení je určeno pro všechny stejně, jak pro lidi vzdělané, intelektuálně nadané, jako byl on, tak i pro lidi obyčejné, prosté. Atmosféře meziválečné Evropy však již dominovala docela jiná témata. Dopady ekonomické krize vedly k nárůstu popularity extrémních politických hnutí. V Itálii se chopili moci fašisté, ve Španělsku probíhala občanská válka, v Německu vynesly volby do čela státu Adolfa Hitlera. Radikalizace politických názorů se nevyhnula ani okultní scéně. Sám Smíchovský se stal členem Národní obce fašistické, předtím ovšem působil i v jiných politických stranách a spolcích. Byl postupně členem sociální demokracie, Národně socialistické strany, ale například i marginálního hnutí proletářských bezvěrců. Co členstvím v tolika politických stranách sledoval? Jednal z vlastní vůle nebo byl pěšákem v tehdejších zpravodajských hrách? Vedle jeho politického aktivismu se dále rozvíjely i jeho okultní zájmy. Obojí se zvláštním způsobem protnulo v době po mnichovských událostech, kdy se Smíchovský účastnil útoku českých fašistů na Vinohradskou synagogu s cílem zmocnit se vzácných magických knih, které tam byly přechovávány. Za prvé republiky se přihlásil sice k čeství, za Německa nebo v období 39. druhé republiky se přihlásil k němectví, ale pak už se přihlásil jako říšský Němec. To znamená, využíval velmi umně situací, které se okolo něho děly a těm se přizpůsoboval. V okruhu Smíchovského okultistických přátel a kolegů převládala krajně pravicová orientace. Bylo tomu tak například u mága a filmového podnikatele Felixe de Kámary, producenta známého filmu Dívka v modrém. Životní dráhu doktora Smíchovského však zásadně ovlivnila až nacistická okupace českých zemí v březnu 1939, která jej definitivně nasměrovala jednak k nejtemnějším formám magie a jednak ke spolupráci s německou kontrarozvědkou a gestapem. Již třetí den po okupaci je Smíchovský kontaktován německou tajnou službou Sicherheitsdienst. Zprvu pro ní jen vyhodnocuje zprávy pouličních donašečů, posléze se však jeho nadřízeným stává tajúplný Walter Jakoby, který pak některé Smíchovského údaje využije ve vlastních propagandistických publikacích ostře antisemického ražení. Sám Smíchovský získává vlastní kancelář v budově univerzitní knihovny. Má zpracovávat rešerše o českých tajných společnostech, včetně udání jejich členů. Píše tedy o svobodných zednářích, okultistech, ale také o činovnicích Sokola, činnosti spolku Mafia za první světové války a podobně. Navzdory uvedeným kontroverzím však Smíchovského spolupráce s nacistickými orgány trvala až do konce války. Smíchovského rešerše se ale začnou zdát jakoby mu málo konkrétní. Na důvěryhodnosti českému mágovi nepřidá ani odhalení skutečností z jeho osobního života, totiž jeho vlastní předválečné zednářství a také četné homosexuální vztahy, které udržoval. Smíchovský byl opakovaně gestapem zatčen a zase propuštěn, patrně, aby strach posílil jeho loajalitu. Zřejmě ve snaze zamaskovat své homosexuální cítění uzavřel Smíchovský sňatek s ruskou emigrantkou Naděždou Ragozinovou. Jejich manželství však nebylo šťastné. Od vedení SD dostává Smíchovský také příkaz, aby osobně sledoval svého známého, vůdce českých fašistů Radolu Gajdu a donášel na něj. Ve skutečnosti však Gajdu varoval a informace, které o něm předal, byly bezcenné. Nacisté Smíchovského vytěžovali ve třech různých ohledech. Za prvé jako zdroj informací o konkrétních osobách, jenž znal vzhledem ke svému elitnímu původu, širokým kontaktům a minulosti italského špiona. Za druhé jako vzdělance s mimořádnou odbornou i jazykovou erudicí při vyhodnocení historických památek, zejména zabavených hebraik.
a v neposlední řadě také jako praktikujícího mága, schopného vhledu i do okultní problematiky. Smíchovský proto dostával i velmi zvláštní a rozdílné úkoly. Měl například napsat odborné stanovisko k možnostem využití magických postupů pro válečné účely, ale také zmapovat obsah knihovny a archivů Pražské židovské obce a Židovského muzea. K posledně zmíněné práci si vyžádal, aby s ním mohla spolupracovat skupina židovských odborníků. To je mu dovoleno, čímž je těmto lidem zachráněn život. Je mezi nimi i Štefan Plaček, který se po válce stane řízením osudu jedním ze Smíchovského vyšetřovatelů. Problém Smíchovského spočíval především v tom, že je to příkladná ukázka toho, jak intelektuál, který měl velmi vysoké nadání, byl doktorem práv, doktorem teologie, zcela evidentně selhal v otázce morální. Morální azimut se ovšem Smíchovskému ztratil už dávno, když začal v mládí pracovat pro italské a francouzské tajné služby a samozřejmě později i pro služby nacistické. Sám sebe viděl jako zpravodajce, ale nebylo tomu tak. Po roce 1945 mu byla dokázána i přímá udání, kdy donesl gestapu seznamy lidí, které neměl rád, a to často i z velmi nízkých pohnutek. Že se mu například takoví lidé znelíbili na ulici nebo ve vinárně. Celá evidentně se ukázalo, v posledních letech je možno i na to poukázat, že zde zanechal velké množství agentů, které byly po roce 45 nenalezeni a kteří mohli v následujících letech působit jako spící buňky. Rozsah dané činnosti de facto není možno zmapovat bez toho, aniž by se neotevřely spojenecké archivy, protože na území Čech k jeho činnosti a k obsahu se de facto nic nenachází. Ale jeho hlášení byla odvezena do Berlína a tyto archivy si zabrali spojenci. To znamená, odpovědi na to nacházíme v amerických archivech a v anglických archivech. V posledních měsících okupace se Smíchovský z alibistických důvodů snažil, aby byl nacisty uvězněn, a dopustil se proto směšné krádeže. 1. května 1945 byl skutečně uvězněn na Pankráci, odkud vězně vysvobodili účastníci pražského povstání. Nicméně Smíchovského kalkul nevyšel. Hned po propuštění byl poznán lidmi, kteří znali jeho kolaboraci a chtěli jej na místě zastřelit. Podařilo se mu sice uniknout, ale 15. května 1945 byl oficiálně zatčen. Vyšetřoval jej mimo jiné i již zmíněný doktor Plaček, vlivný komunista, který stál u zrodu STB. Smíchovský, jak se potvrdilo mnohokrát, mimořádně lpěl na životě a byl ochotný kolaborovat nejen s nacisty. Poskytl závažná svědectví v soudních procesech s jinými osobami, obviněnými z kolaborace, a po roce 1948 i s osobami nepohodlnými novému režimu. V komunistickém vězení se Smíchovský sadisticky vychloubal svým spoluvězňům, že svými udáními přivedl na šibenici 49 nevinných lidí. V době svého vlastního soudního procesu v roce 1947 prý předal komunistickým vyšetřovatelům také kompromitující materiály na prezidenta Beneše, údajně dokazující, že prezident často jednal spíše v zájmu francouzských zednářů než v zájmu republiky. Pokud takové materiály existovaly, mohli jich komunisté využít k nátlaku na Beneše v únoru 1948. Jisté je, že Smíchovského jeho ochota k nové spolupráci, tentokrát s komunistickou STB, uchránila od popravy a vynesla mu celkem pohodlné podmínky ve vězení. Tím méně oblíbený byl ovšem mezi spoluvězni, zejména když začal donášet i na ně. Opakovaně ho napadali, zraňovali, byl málem utopen, byl na něj svržen vozík s kamením. Smíchovský na to reagoval stále silnější vazbou k černé magii, primitivním sobectvím a hysterickými záchvaty vzteku, jež ho popadali, kdykoliv byl někdo ze spoluvězňů propuštěn na svobodu. Smíchovský, odsouzený na doživotí, prý v takových chvílích vzteky řval a válel se ve své celé po zemi. V době věznění na Mírově, kde byla zadržována také katolická hierarchie, byl dán do jedné cely se Smíchovským,
Převor z Nojemského dominikánského konventu Jakub Antonín Zemek. Snad to byla ze strany věznitelů schválnost dát kněze do jedné cely se satanistou. Páter Zemek musel být svědkem smíchovského hysterií i opakovaných rituálních vzývání ďábla v latině a řečtině, která černý mák v cele prováděl. Za smíchovského činy lze vidět vyhraněný egocentrismus a sobectví, projevující se extrémním lpěním na životě, jenž ostře kontrastovalo například s postoji tolika mladých mužů, kteří se v době okupace účastnili domácího či zahraničního odboje. Vědomí vlastní nadprůměrnosti a přesvědčení o důležitosti své osoby Smíchovského dovedlo i k okultismu. Pokušení náležet k elitě uplatňující moc nad lidmi je působivé. A zdáli se na dosah, jen silná osobnost dokáže nevstáhnout po něm ruku. Ať již má toto pokušení podobu satanistických evokací či zasedání tajných klubů. On podlehl tomuto pradávnému faustovskému pokušení odvrhnout ten boží řád a nahradit to řádem jiným. Hrát si na Pána Boha. Dne 22. ledna 1951 dopoledne utržil Smíchovský na chodbě od jednoho z bachařů silnou ránu do hlavy, jenž mu porušila prodlouženou míchu a centrum regulace dýchání. Zranění bylo smrtelné. Proč k němu došlo, není jasné. Věděl snad Smíchovský příliš mnoho a bylo rozhodnuto, že přece jen musí zemřít? Konec trojnásobného doktora, lingvisty, agenta tajných služeb a satanisty Jiřího Arvéda Smíchovského byl děsivý. Zemřel na postupné zadušení, které trvalo plné 3 dny. V důsledku toho mu prý po smrti zčernal obličej. Mezi vězni na Mírově bylo jasno. Doktora Smíchovského si odnesl čert. Černý mák Jiří Arvéd Smíchovský zemřel příznačnou smrtí. Odkud se ale vzalo jeho celoživotní zaujetí okultismem a mělo zásadní vliv na jeho strašný osud? Profesor Milan Nakonečný ve své knize o hermetismu zmiňuje, že po Smíchovském zůstaly nejen četné otazníky, ale také jeden tajuplný artefakt. Profesor Nakonečný vzpomíná, že měl počátkem 70. let možnost hovořit se Smíchovského sestrou, paní Blankou Čvančarovou, a navštívit torzo Smíchovského knihovny. Tam prý viděl ohyznou dřevěnou sošku ďábla, kterou si, podle svědectví Smíchovského sestry, Arvéd přivezl z Blízkého východu a která prý byla prokletá. Když se pak krátce na to stal zbytek Smíchovského knihovny majetkem Ústavu pro výzkum kultury, odnesl si jeden z pracovníků dřevěnou sošku domů. Krátce poté na něho na ulici spadl okenní rám a vážně mu poranil páteř. Současnost jakoby nepřála legendám. Hrob číslo 301 na vězeňském hřbitově v Mírově už neexistuje. Hřbitov byl zrušen a na jeho místě byl zřízen park. Ani prozaická současnost nám však nedává odpověď na to, kým Smíchovský skutečně byl a co od něj opravdu nacisté chtěli. Ostatně, kde se dnes nachází Smíchovského pozůstalost? Někteří věří, že doktora Smíchovského odnesl čert. Ale čerti přece nejsou. Naschledanou u příštího setkání s tajemstvím, milí diváci. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.